Tak, ujívá starý pěkný zaměřil. Tady ta nevěsta, moje sestřička, která zítra už bude mít pěkný galeje. Tady ta je její nastávající. Míšo, Michale, kuk. Já jsem tamhle zaber, tady holky nosí dříví a my tady chlastáme. Kde holky nosí dříví? Dobrý patičky, ještě nějakou na kuku. Ježiš, tady je film, plus. Teda. Hezky. To je super, to jste měli vlastně teďkovi. Ale pohled. Kukotil, co to tu krájíte? Zůstaň mě tam, ještě? Šneky. Šneky, foj. No. Samý houby, tak to se našlo tady, na komáří louce. Večeře a la France. A teď se z toho dělá to smaženice s vajíčkem, houby s vajíčkem. Teda, ale jde vám to. Ale dělá. Jak jako vždy. Tamhle jste jako Jirka vždy. Pracovitej, Míla pracovitej. Já nic nedělám. Pan Turek. Tak já dostal ty už nemusím dělat. Jo, takhle. A kde je ven na kotilu? Vozí dřeva. A tady vlastně v těch komplexech se bydlí nahoře. Tam jsou malý pokoje, kde jsem to vlastně točila. A tady to je velikánská rozhledna. A je to udělaná velká proto, protože tu bylo dané pravidlo, že když jim ukradnou vlajku tomu táboru, tak se musí do 3 dnů odstěhovat. Tak proto si udělali takovou velkou tu rozhlednu, aby viděli do dálky, kdo jde a neukradl jim vlajku. Tady tomu táboru. Haló, úsměv do kamery. Ahoj. Čau. A co? Co ti Jsi krásná, jsi krásná. Jsi nádherná segra. Ale já to klidně zvládnu ještě 3x. Luci, pomalu, zvedni si šaty. Ty jsi na to nešla v ní. Michale, musíš mi vymáš dávat. No hlavně ne na... Na rozcuchané vlásky, na první krůčky a nesmělé hlásky. Ví, maminko, kolik mě už jsem dělá. Vážení svatební hosté, vítám vás jménem obecního úřadu ve Strmilově na tomto romantickém místě, které se nazývá Komáří louka, katastrální území Nové Olešné, a které jste si vybrali jako místo k uzavření vašeho manželství. A dovolte, abychom přistoupili pane starostu, představuji vám snoubence pana Michala Turka a slečnu Lucii Kotilovou, kteří chtějí být odáni na tomto místě, které jsme uznali jako vhodné k obřadu uzavření manželství. Snoubenci se dohodli na společném příjmení Turkovi, současně prohlásili, že jim není známa žádná okolnost, která by jim bránila k uzavření manželství, že zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. A vaše blízké přivítat v tomto sice neobvyklém, ale krásném místě, tam jste se dostavili s rozhodnutím vstoupit do manželství. Jsem velmi potěšený. Dnes se tedy vyplní vaše láska, nejvyšší cit, kterého je člověk schopen. Stanete se manželem. Vaše vztahy jsou pevné a neochvějné
a máte velkou šanci prožít plnohodnotný život. Vážení snoubenci, dnešní den je pro vás a vaše blízké výjimečný. Ze svobodného stavu dobrovolně přecházíte do stavu manželského. S pokorou a úctou poděkujte všem, kteří vás vychovávali. Nezapomínejte ani na své přátelé a kamarády, neboť bez nich by byl život chudý. Využijte plně šanci, která tu dnes před vámi stojí, a vytvořte rodinu, kterou nic neohrozí, protože bude stát na pevných základech lásky, přátelství a vzájemného porozumění. Vážení snoubenci, nyní vás žádám o vyslovení souhlasu s uzavřením manželství. Před zákonem, který při tomto obřadu zastupuji, táži se vás, pane Michale Turku, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou, Lucií Krutilovou? Ano. Děkuji vám. A nyní se táži vás, slečnou Lucií Krutilová, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným ženichem, panem Michalem Turkem. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. A nyní prosím, abyste si jako symbol manželství vyměnili snubní vrstínky a dali si první manželský polib. Jsem podepsal voky. Ink. Oběma jménama jsem to nevím. Když se dva lidé zpronevěří, neuzdraví je žádný lék. A víckrát se už neuvěří. Tak milujte se ve spolek. Koho má člověk rád, tomu se neubrání. A přichází si brát jen teplo z jeho dlaní. Čas musí všechno brát, jen lásky je však škoda. Koho má člověk rád, tomu svou ruku podá. Koho má člověk rád, pro toho nosí kvítí. A jde si z něho brát, když samotem se smutí. Čas musí všechno brát, jak prudká jarní voda. Koho má člověk rád, tomu své srdce podá. Vážení novomanželé, dnešním den se před vámi otevírá nový život, kterým společně půjdete. Vaše manželství bude šťastné, jestliže svůj vztah neskazíte nedůvěrou, budete-li si jeden druhého vážit a vzájemně si pomáhat. Přeji vám, ať váš další společný život maximálně narušují komáři tady na komáři. Я не знаю, что это. Я не знаю, что это.
Štěstí čekám, já doufám, že to tak bude. Děkuji. Ať vám to klape a jste pořád šťastný. My ne. Ještě rodina. Tak, co bylo? Tak, dobrá.
Tečo, prosím tě, co děláš? Já jsem to měl vyzkoušený a nečistou už delší dobu. Asi žádný velký zádrhel v tom nebyl, jo. Takže není co jim říkat, ale napravdu bych jim řekl, mějte se moc a moc rádi. A to vám vždycky pomůže v doba zlý i dobrý. Určitě vám to vyžijí strašně dlouho. Že bych vám chtěl určitě za nás, za všechny, potřebovat hodně spokojený život, abyste si užili co nejvíce těch krásných chvílek. No a když přijde nějaká ta bouřka, nebo nějaký nedorozumění, nebo nějaké nějaké věci, tak vám můžeme slíbit, že budeme stát vždycky za váma a že byste chtěli, aby vám všechno pomůžeme. Já asi nebudu nic říkat moc, ale držím to přípitkem a manžele. Na zdraví, ano. No babička, samozřejmě. Živio, mnoga leta, zdraví byli, mnoga leta, živio, mnoga leta, zdraví byli, mnoga leta, živio. Manžela. Počkejte, děkujte svým rodičům. Děkujeme. Že bereme ty jejich nabídky, jakože si je... Tam bude nejhůř, tak se na ně obrátíme. Nás všechno. Ona mu nabídla a nedala. Tady to nebeř máš. Když vy mluvíte, nejíte. Mám. Dandy, výborný knedlíčky. Já to znám taky malý model. Určitě i když pro mě. A doma, mě to nebylí. Výborně. Kdybych měl dvě rychlovarní konvice, tak nalívám ve dvou směrech. V obou ručmi. Tak mám takovou bohu. A jsou nož, takhle máte tady tu cestu, odskáčete. Jo, bude taková náročnější, já bych vám to ukázal třeba ve třech lidech. To je druhá soutěž, třetí soutěž je koně vzad, takže jestli to znáte, tak když se jezdil s koňma, tak jak to bylo? Dopředu je hě, takže můžete přijde hě a zpátky je to čehý, jo? Takže třetí soutěž je koně čehý. Čtvrtá soutěž jsou dřeváky, takže... Super, super! Jedu! Lucka vyhrává! Super, segra vyhrála. Jedu. Come on!
sopeší, jak se zproběje. Tak Marina. Lucka! Lucka bojuje, Lucka bojuje. Nějakého fouska. Nemám právě. Ty musíš tady pustit nějakého fouska. Jseš pravičák. Jo, no prdel. Vodka pivo. Tak jde, kam to tě. A jestli tě vůbec pozná. Ale já myslím, že jo. Tak dobrý. Ahoj, čau. Nemůžu klidně. Pojďte si se dostoupnout. Mama! Tady dejte tu lavičku. Takže? Společně to počítáváme. Počítáme od pěti dolů, jo? Takže pět, čtyři, tři, dva, jedna, hop! Takže? Takže tohle jsme se nacvičili. A jedem, u toho. Žené! To je! Tady si chce dneska tak zatancovat. 2000 poprvé, 2000 potřetí. Trenky předávám tady.
prodáme za 20. To prodáme! Spotřetí! Máte už, tak jsme si zase vymysleli nějakou kravinu. A naše růžová skupina věnovala teda tanec těmhle těm dvou oslavencům, až spolu zatancujou, dostanou od nás takový dvě obálky. V těch obálkách budou ty jejich oblíbený pucle a tady si na nástěnku je nalepí. Potom je čekají další dvě soutěže a doufám, že už je. A chvíli nejdo nic to vidět. Můžu něco říct? Ne, ona to vlasy nemá obarvený. A to nemohlo to ani ne. Já jsem svobodná s dětkem, takže to neumím. Zvonky štěstí. Já slyším zpívat každé ráno. Učko, co zpíváš, ty? No, nepojď, prase, prase. Připadný prase, prase. Kanec, jdem. Kačtí. Poukaz na přísně tajný dar. Vyzvednutí v neděli v 17.00. Asi podmínka. Co? Svatební oblečení. To asi nic nedostaneme. A tady jsou všichni podepsáni. Takže jsem to špatně napsala samozřejmě, dostala jsem vyhubováno, ale už to tam bylo, takže to se dá dělat. Takže je to zážitek a musí takhle jim to slušet, protože to bude moc krásný. A možná už chtěli jít dávno domů, zítra v 5, ale nepojedu. No. A já prosím všechny, kdo jenom trošku můžou, aby tady zůstali, protože na 99% to vyjde. A bude to za to stát. Chcete zpět plníte, stojí krčma jako hrad. To je jak banda opilců. Hlučíme. Až zazní signál. Odhodí cestou. Okej, nastupovat. To šlo do drátu. A my tam taky už lítá ve mně. Ten už tam taky lítá, od Šarýška. Pozor na hlavu. Vidím na jednu ruku. Kdybyste se ztratili, tak letíte po žlutých a po komodě. Chcete něco zkázat? Tam na palubě balónu, poslední přání. Jaký jsou poslední přání? No a když jsme měli absolvovat spolu nějaký výzkoj let, můžete to vzít jako svatební cestu. Oni vyfotějí. Tak tady... Budeme sledovat autem. Tak nás pedalo uproti rožců. Omyl, se zastavíte. Dej bacha, v Austrálii se lítá hlavou dolů. A ti jim blbě. Ti smutno po bráchovi? Ale už 20 minut. A tak si aspoň ten tábor pěkně nafotěj, ne, z vejšky. Budou mít na to dost často, no. A tak třeba víc daleko. My jak tady ležíme skalený, prostě v jejich svatbě. Měla domičky, prostě.
Ne, jestli se si nalehli moc brzo, aby neříkali, že, tu, že jsme závistí. Tak jsme možná mohli běhat, aby si mysleli, že se... Že se jo, že vem stromy, i se stromema hejbat, myslíš jako, jo? Tak chcete jít s náma ještě? Jo, k těm nohám? Já se také rád potazí. No, dobrý. Vlastně se někde vyšlám hovno. Počkej. Teďko všichni prostě zapískají, aby si nás všimli. Jo, takže jak to na tři pískáme, jo? Aby si nás všimli. Pořádně, že se to bylo vidět. To jen došla ta bomba. To pískají, jak rychle letí. Je to krásný. Kde kučí hujerovi? A viděli jste to srdce? Viděli, ale mysleli jsme si, že to je kruh. To byl původně. Chtěli jsme tam přistát. No prostě, takže něco hrát asi. Jo, tam nahoře je 91 stupňů. Ty jo, to se nezdá, okay? Ahoj! Nejdu vystrž hlavu, pojď. Jo, no tam je pokládá. Nezapomeňte na myšku! Myška nakonec! Kam myška? Myška, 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 myška,